Zrovna tak blbě začalo svítit slunko. Víc už to nepřiblížím a on ho nechtěl krmit, když... A už je pryč. A když já jsem tam byl. S kamerou. Znovu šel krmit, to je samec. Ten obraz je špatný z toho důvodu, že já jsem od nich asi 5 metrů, jsem venku z voliéry, musel jsem odejít tam, protože jinak on by ho nekrmil. A to zase tak roci nejsou a svítí mě do kamery přímo slunko. Nevím, jestli ještě bude krmit.